Dobrý den, jmenuji se Kateřina Kovářová, jsem doktorantka na Ústavu anglofonních literatur a kultur na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy a zároveň působím jako odborná asistentka na Ústavu anglistiky Filozofické fakulty Jihočeské univerzity v Českých Budějovicích. Vítám vás u přednášky s názvem Románové dílo Cormaca McCarthyho pohledem ekokritiky. V níž bych vás ráda seznámila se svým výzkumem, zejména jeho teoretickou bází. Ve svém výzkumu se zabývám vzájemnou závislostí americké přírody a kultury v románovém díle k amerického spisovatele Cormaca McCarthyho. Na McCarthyho texty nahlížím pomocí mezioborové disciplíny zvané ekokritika. Jelikož je ekokritika v českém prostředí stále poměrně exotickým pojmem, chtěla bych první část této přednášky věnovat jejímu představení, tedy stručně zmínit její historii a základní principy. V druhé části nastíním možnosti ekokritického čtení například z McCarthyho díla. Ekokritika neboli ekologická literární kritika se zaměřuje na reprezentaci přírody v literatuře a jiném umění a na vzájemný vztah literatury či kultury obecně a reálného světa. Označení ekokritika poprvé použil v roce 1978 William Rukert v názvu své eseje Literatura a ekologie – ekokritický experiment. Vznik ekokritiky jako literární disciplíny se většinou datuje do počátku 90. let minulého století. V roce 1992 vznikla Asociace pro studium literatury a životního prostředí, která má napomáhat výměně myšlenek a informací týkajících se literatury, která popisuje vztah mezi lidskými bytostmi a světem přírody a podporovat psaní o přírodě, tradiční a inovativní akademické přístupy k literatuře životního prostředí a interdisciplinárnímu environmentálnímu výzkumu. Asociace začala v roce 1993 vydávat časopis Interdisciplinární studia literatury a životního prostředí, jenž vychází dodnes. Zde si dovolím zmínit, že v českém prostředí představil ekokritiku ve větší míře poprvé Petr Kopecký ve své knize Robinson Jeffers a John Steinbeck Vzdálení i blízcí, vydané v roce 2012. Cheryl Goldfelty definuje ekokritiku jako studium vztahu mezi literaturou a fyzickým prostředím. Tato disciplína tedy propojuje literaturu a vědu, přírodu a kulturu, lidské a nelidské. Zároveň poukazuje na problematičnost těchto dichotomií, což se projevuje zejména v nesnadnosti uchopit samotné definice pojmů příroda a kultura jinak než na základě vzájemné opozice. Ekokritika se zároveň vyznačuje cílenou rozmanitostí přístupů a postupů, jež spojuje zejména téma lidského vnímání přírody a její kulturní reprezentace. Ekokritika postrádá jasné teoretické teze a během necelých 30 let se vyvíjí v skutku organicky, což dokládají následující slova Bena Buntinga. Ekokritika 21. století je obor nádherně rozmanitý a zároveň v důsledku této nádherné rozmanitosti natolik ideologicky roztříštěný, že se ekokritici sotva shodnou na tom, co jsou základní otázky jejich oboru, nemluvě o tom, jak je nejlépe zodpovědět. V knize Environmentální imaginace, vydané v roce 1995, která se stala jedním ze základních ekokritických textů, Lawrence Boyle vytvořil čtyři kritéria ekokritického textu, která se pro mnoho autorů stala východiskem pro výběr literárních děl vhodných k jejich zkoumání. Zde je předkládám v překladu Petra Kopeckého. Za prvé, mimolidské složky přírody nevytvářejí pouhý dějový rámec, ale jejich přítomnost naznačuje, že dějiny člověka jsou nedílnou součástí dějin přírody. Za druhé, zájem člověka není jediným legitimním zájmem. Za třetí, zodpovědné jednání člověka vůči přírodě je součástí etické orientace textu. A konečně za čtvrté, v textu je příroda alespoň implicitně pojímána spíše jako proces než konstanta. Všechna čtyři Boylova kritéria poukazují na nutnost přehodnotit dosavadní vnímání přírody a vyžadují její zkoumání jako samostatného tématu. Pojďme se na ně podívat blíže. První kritérium odkazuje na skutečnost, že ekokritika odmítá marginalizaci přírody v literární kritice a smýšlení obecně. Vychází z pozice, že vztah k planetě, na níž žijeme, by se měl stát naší prioritou.
V 90. letech Klutfelty a další ekokritičtí badatelé poukazovali na skutečnost, že na rozdíl od ostatních humanitních odvětví, literární teorie či kritika nereagovaly na vzestup environmentalismu v americké společnosti a nereflektovaly význam vztahu přírody a kultury nebo jeho proměn. V tomto kritériu se ekokritika potkává například s environmentální historií, která spojuje dějiny lidské s dějinami přírody. Pochopení dějinnosti přírody rovněž umožňuje ji nahlížet jako proces spíše než konstantu. V ekokritickém čtení příroda přestává být jevištěm, ale stává se nedílnou součástí děje a významu díla. Druhé kritérium se dotýká zejména atmosféry, který Timothy Clark definuje jako jakýkoliv postoj, náhled či představu, která vnímá člověka jako ústřední bod či normu a všemu přikládá hodnotu pouze tehdy, pokud to souvisí s lidskými bytostmi. Zde se ekokritika dotýká témat, kterými se zabývá ekofilozofie či environmentální etika. Druhým zásadním aspektem je zkoumání jazyka a uvědomění si, že lidské vnímání nelidského je mnohdy ze své podstaty založené na rozlišování mezi užitečným a škodlivým. Pro představu Greg Garrard uvádí jako příklad slovo plevel, které neoznačuje žádnou určitou rostlinu, ale rostlinu, která roste na špatném místě a je nežádoucí. Jazyk označující přírodu tedy mnohdy není neutrální a jeho užívání má značný vliv na náš postoj k přírodě i na naše následné jednání, čímž se dostáváme ke třetímu kritériu. Ekokritika je v každém případě disciplína angažovaná. To ovšem neznamená, že by se měla zabývat výhradně angažovanou literaturou. Naopak, i absence přírody nebo její upozadění vypovídá do značné míry o autorově či dobovém vnímání přírody a vztahu lidského a nelidského. Právě tak se texty stávají milníky proměn smýšlení o přírodě. Ačkoliv se ekokritika nejdříve skutečně orientovala zejména na texty s přírodní tematikou, velmi brzy začala rozšiřovat své zkoumání o díla, která nespadají do kategorie psaní o přírodě. U čtvrtého kritéria narážíme opět na definice pojmů příroda a kultura a také rozlišení přírody a krajiny. V každém případě ekokritika poukazuje na problematiku chápání přírody pouze jako statické a neměnné krajiny a naopak zdůrazňuje vnitřní dynamiku přírodních jevů a jejich vzájemných vztahů, tedy významu celého ekosystému i jeho jednotlivých součástí. Ekokritika přijala za svůj první zákon ekologie Barryho Commona. Všechno je spojeno se vším. Slovem příroda tedy označuje jak prostor, jeho obyvatele, jejich vztahy a celkový vývoj, čím se staví proti zjednodušenému vnímání přírody pouze na základě její užitné, estetické či symbolické hodnoty. Co všechno tedy lze zkoumat ekokritickou optikou? Cheryl Goldfelty poznamenává, že navzdory širokému záběru zkoumání a různé úrovni sofistikovanosti, veškerou ekologickou kritiku spojuje základní premisa, že lidská kultura je spojená s reálným světem, ovlivňuje ho a je jim ovlivňována. Postupně se ekokritické bádání rozšiřovalo o uchopení širších vztahů mezi přírodou a kulturou a jejich vzájemného vlivu. Nespočívá tedy jen v popisování textů, ale věnuje se i reflexi vzniku a následného života uměleckého díla. Ekokritika tak mimo jiné zkoumá, jak kulturní reprezentace přírody ovlivňuje její vnímání a celospolečenskou debatu o ochraně životního prostředí. Lawrence Boyle hovoří o významu imaginace pro uchopení mnohdy komplikovaných ekologických konceptů. Umělecké stvárnění dokáže čtenáři ekologickou tématiku přiblížit a mnohdy ho i zaujmout více než odborná literatura. Na druhou stranu literatura může být prostředkem pro hledání nových vyjádření i nových perspektiv. Ekofilozof Anthony Weston vysvětluje, že pro nové, neantropocentrické vidění světa musíme nalézt nový jazyk. A právě spisovatelé, kteří jsou dle Westna zásadní inovátoři jazyka, mohou v tomto ohledu mnohé změnit. Druhou část této přednášky věnuji příkladu z vlastního výzkumu. Americký spisovatel Cormac McCarthy se narodil v roce 1933 a je mimo jiné autorem 10 románů, které představují hlavní materiál pro můj výzkum.
V němž se zabývám zejména přírodními popisy, jejich rolí v textu a vybranými motivy. V McCarthyho románech se základní dichotomie příroda-kultura vyskytuje velmi často, a to napříč celým jeho dílem. Nejedná se tedy o izolované marginálie, ale o jedno z velmi důležitých témat, kterému se v posledních letech dostává zasloužené pozornosti McCarthyovských badatelů. První McCarthyho román, Strážce sadu, začíná obrazem plotu vrostlého do stromu, jehož se stal neoddělitelnou součástí. Tento obraz celkem přesně vystihuje autorův přístup k opozici lidské a nelidské, či kultura a příroda, kdy se pouhých několik vět dá interpretovat jako zásah ničivé síly člověka do životního prostředí, či ukázka schopnosti přírody přestát tyto lidské zásahy. McCarthyho obrazy a popisy jsou často nejednoznačné a jejich etická či ekologická angažovanost musí být rozklíčována čtenářem, neboť se skrývá za zdánlivě neutrálním vypravěčem. Mezi témata, které v románech najdeme, patří destrukce životního prostředí, lov, ekologická apokalypsa či revizionistický pohled na dobývání amerického západu. Pro účely této přednášky jsem vybrala příklad z románu Hranice, na kterém se pokusím ilustrovat komplexitu McCarthyho uměleckého stvárnění přírody, prolínání literárních a neliterárních aspektů v textu a vlivnějších faktorů na autorovu tvorbu. První část románu Hranice, vydaného v roce 1994, vypráví příběh březí vlčice, jež se zatoulá na farmu Parhamových v Novém Mexiku. Hlavní lidský hrdina románu Billy vlčici chytí do pasti. Namísto toho, aby ji zastřelil nebo dojel pro svého otce, opatří ji improvizovaným náhubkem a spolu s ní na koni vyrazí na strastiplnou cestu do Mexika, kde ji chce vypustit na svobodu v přesvědčení, že právě tam je její domov a že ji odvádí do bezpečí. Pokud se soustředíme na samotný text, Hranice se dotýká mnoha ekologicky významných témat. Zasazení první části děje do 30. let 20. dne. Právě v této době došlo prakticky k vyhubení posledních vlků v Severní Americe a paradoxně i k prvnímu skutečnému vědeckému zkoumání tohoto druhu. Příběh se tedy odehrává v době, kdy jediným zdrojem informací o tomto živočichovi byly folklor a krásná literatura. V textu nacházíme několik historicky přesných detailních popisů postupů používaných lovci. Historicky přesným detailem je i zmínka o W.C. Ecclesovi, jenž působil touto dobou v regionu jako lovec vlků. Dále se v knize vyskytují poznámky o změnách v ekosystému a proměnách regionu po příchodu rančerů chovajících dobytek. Přítomnost nežádoucího predátora ohrožujícího jejich živobytí je naprosto nepřípustná. Pro vlčici zde jednoduše není místo. Vlčice samotná se stává rovnocenou, byť ne polečtěnou postavou románu. O jejím původu se dozvíme vlastně víc než o celé rodině Parhamových. McCarthy detailně popisuje vzhled i chování zvířete takřka na úrovni vědecké studie. Zároveň ve svém románu vede polemiku se svými literárními předchůdci, ať už Jackem Londonem, Aldo Leopoldem nebo Ernestem Thompsonem Seatonem. Scéna, kdy vlčice přihlíží zabití svého druha, je jasným odkazem k Seatonově slavenému loveckému příběhu o lobovi a biance a zároveň polemikou s jeho poličtěným přístupem ke zvířatům. McCarthyho vypravěč velmi opatrně balancuje na hraně patosu, kdy nepředstírá, že ví co a jestli něco se ve vlčici odehrává na emocionální rovině, ale jasně zdůrazňuje význam rodinných vazeb tohoto živočišného druhu, opět na základě interpretace vědeckých poznatků. Zatímco obvyklá literární či kinematografická reprezentace vlka zdůrazňuje jeho sílu, dravost a agresi, zde může jako příklad posloužit i zmíněný Jack London, McCarthyho vlčice je především tvorem zranitelným a plachým. Billy se s ní poprvé setkává v okamžiku, kdy je chycena v pasti a vydána mu na milost. V kultuře zakořeněný obraz zakrvácených čelistí zuřivého dravce zde nahrazuje obraz zakrvácených čelistí pasti a až na kost obnažená přední tlapa. V románu je dále opakovaně zmiňována její tělesnost, obrazy krvácení, bolesti a druhově specifické projevy strachu jako cenění zubů či postavení uší a ocasu. Autor se zároveň neomezuje pouze na realistické zobrazení zvířete, ale vytváří kolem něj novou mytologii založenou na obdivu a respektu k jeho znalosti světa, jež je člověku nepřístupná. Vlčice lze interpretovat
respektovat rovněž jako symbol přírody. Ale její konstantně zmiňovaná tělesnost takřka znemožňuje čtenáři vidět ji pouze jako symbol. Teď opustíme text samotný a zaměříme se na okolnosti jeho vzniku. Souběžně s románem Hranicemi Carfi pracoval na scénáři s názvem Velryby a lidé, který je přístupný pouze v archivu knihovny Texaské státní univerzity v San Marcos. Tento text je zdaleka nejpřímnější ve vyjádření autorových environmentálních a ekologických postojů. Z korespondence dostupné ve stejném archivu víme, že v roce 1986 McCarthy odjel se svým přítelem, mořským biologem Rogerem Paynem, do Argentiny pozorovat velryby. V roce 1995 Payne vydal knihu Mezi velrybami, kterou věnuje své ženě a právě Cormacovi McCarthymu. Mezi oběma texty jsou zjevné spojnice, mimo jiné apel na záchranu velryb a ochranu životního prostředí. Ačkoliv McCarthy scénář Velryby a lidé nikdy nevydal, v textu se objevují jasné paralely mezi velrybami a vlky, kteří jsou popisováni jako nepochopení a neprávem nenávidění tvorové. McCarthyho přístup k oběma živočišným druhům je prakticky totožný. Kombinuje vědecké poznatky s určitou mírou tajemnosti a důrazem na skutečnost, že lidské vědění má své limity. Díky dostupným archivním materiálům jsem měla možnost studovat jednotlivé verze románu Hranice spolu se scénářem Velryby a lidé. Je více než zjevné, že oba texty spolu úzce souvisí a mnoho obrazů, které McCarthy vytvořil pro tento scénář, následně využil v románu. Kniha Hranice byla dlouhou dobu interpretována jako elegie za dobu minulou, za již neexistující realitu rančerského života. Tento román ovšem vznikal v době, kdy se ve Spojených státech projednával projekt reintrodukce vlka do americké přírody, který má dodnes mnoho odpůrců. Opět v archivech existují důkazy, že McCarthy byl o tomto programu velmi dobře informován. V druhé polovině 20. století se vědci i umělci čím dál víc začínali angažovat v otázce ekologického povědomí. Například v roce 1978 vyšla kniha Barryho Lopéze Ovocích a lidech, v níž autor poskytuje jak přehled dostupných vědeckých poznatků o vlku jako živočišném druhu, tak studii kulturní reprezentace tohoto živočicha. Román Hranice tedy vznikal v době, kdy se vlku jako reálnému živočišnému druhu i environmentálnímu symbolu věnovala systematická pozornost a McCarthyho literární reprezentace odpovídá snaze vědců a ochránců přírody změnit pohled veřejnosti v prospěch tohoto zvířete a umožnit mu návrat do americké přírody. Poslední věta první části románu Hranice zní: jenom to nemůžeme podržet v rukou, nikdy ne, není to přece žádná květina, spíše hbitá lovkyně vzbuzující strach vanoucí větrem a svět si nemůže dovolit to ztratit, cituji v překladu Tomáše Hrácha. Slova svět si nemůže dovolit to ztratit neznějí jako lamentace nad minulostí, která tak jako tak není v románu popisovaná s nostalgickým pocitem harmonie mezi člověkem a přírodou. V kontextu reintrodukčního programu a s ním spojených diskuzí můžeme vidět román Hranice nikoliv jako elegii za ztracenou minulost, ale jako apel, aby se tato minulost neopakovala. A zároveň jako snahu reintrodukovat vlka do americké kultury a literatury v novém světle. Tento příklad je pouze jednou částí mého výzkumu, na níž jsem se pokusila demonstrovat nejenom komplexnost ekokritické interpretace, ale i její možnosti, a to, jak zásadní může mít vliv na celkové vyznění literárního díla. Mezi další motivy, které v McCarthyho díle analyzuji, patří prostor hranice, lov a obraz mapy. Rovněž se věnuji souvislostem mezi jednotlivými romány. Na závěr uvádím seznam literatury použité v přednášce. Děkuji vám za pozornost.